Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 12. dílu ze série Siriusem 3, kde hledáme všechny secrety. Já jsem strašně rád, že jsem se sem dostal, že jsem se dokázal hecnout a natočit tu trojku ještě jednou, aspoň takhle na ty secrety. Obávám se, že na tu nejtěžší obtížnost si to dáme jindy a ještě budu doufat, že se mi povede natočit ten klenot Nilu taky na všechny secrety. Mohlo by to klapnout, to jsou 3 kola, takže další strávený večer by mohl být hezký u Siriusema. No a my se jdeme vrhnout tady na ty hordy a na poslední 4 secrety. Tak jo, za prvním špekulátorem, takže to tady trošičku rašnem. Rašbí! Oni se tady teď budou strašně spavnovat. Vím, že tohle kolo tenkrát, když jsem to hrál prvně, dělalo velký problém. Musel jsem ho točit na 2x, respektive rozdělit ten díl. A v té době to bylo něco, protože jsem měl starý, já jsem to dělal možná ještě v Movie Makeru, ty varu. A jestli ne, tak AVS video editor byl strašně náročný. Já jsem teda v něm nedávno ještě točil, teda nahrával, ale... Hele, chlapci! Jdeme na to s rotačákem. Texty už máme všechny, dokonce za to máme achievement. Nechcete útočit po jednom? Nechtěj! Náboje do rotačáku. To je to, co se hodí. Ta hudba je tady tak depresivní, furt. Tak, první secret by měl být tamhle vzadu. Vlastně ve slepý uličce. Tak. Tam vyleze první špekulátor, já když se tady otočím doleva, tak tam budou už, ne? A trošku to už sem leze. Nevadí. Tak, pane špekulátor. Co se týče... Počkej, já už nemám náboje zase. Tady je první secret. Vy to tady sezbíráte dolů, ale co nahoře? Támhle, hele. Mimochodem ještě vám tady... Jo, náboje do granátometu. Ty beru, ty jsou velice dobré. Co tady není dobrýho, že jo? Každopádně. Já už nemám náboje zase do tohohle. Otevřený prostranství přístřešek s boudou a zásobama u stropu. Jo, vím, to je až dál. Tam jsou ty secrety už pohromadě. Nebo takhle, tam jsou 2 u sebe. Takže tam je to fajn. Co, náboje nejsou? Hele! Na vás kašlu. Možná. Ražbí, ražbí, ražbí. Já jsem šel zase blbě? Nešel. Tak, pojďte. Tady v tom kole se dá krásně umřít na tuhle obtížnost. Bolest ještě nezačala? No to ne, no. Já nic nevidím! Samý... slepice. Poslední kola stojí vždycky za to. Já si tady vezmu pár nábojů, pokud dovolíte. Tak parejte, parejte, parejte. Tak jo. Kosti, proč ne? Tak, první otevřený prostranství, to je ono. Slepice, ta je hlavní teďko. Tak. Tady je ten přístřešek. Kašlu na vás. A ne, mně to kvéčko nějak nefunguje.
Kvěčkem si přehazujete na poslední zbraň, teď to funguje, tak já nevím. Co čumíš? Vrtulník. Dobře, tady je ten secret. Šup. A jdeme pro další rovnou. Odsaď vylezete na tuhle stranu. Vidíte tamhle ten oblouk? Blbě, co? Kašlu na vás. Tady máme i brnko. To se hodí. Tady zatím je další secret. Což je elektřina. Paráda, můžeme ji taky používat. A měli bychom. Tak pojď ty mrcho. Prd. Kašlu na tebe nebo ne? Tady seš. To je jiná. Oni tady jsou taky dvě, ty varo. Vrtulníky jdou dolů. Tadle mrcha taky. A. Ty. Ty jdeš taky dolů. Jo, pozor, má tady ještě někde jedna. Potvoro jedna. Já bych tě nemusel zabíjet upřímně. Tak, kde seš? Tady tě vidím něco průhledného, ale to není ono, ona se portne. Už nám zbývá poslední secret. Který je upřímně, ty varo, ono jich je tu ještě víc. Takhle se fakt blbě míří, kašlu na tebe, víš co? Já jdu pryč. Poslední secret je u zásob. Normálně bedny ze zásob, ježiš, co tady děláš? Normálně bedny se zásobama a vedle toho jsou dřevěný bedny, jako tohle. A ty bedny rozstřelíte. Ale nechte mě bejt, já musím jít dál. Pardon. Normálně jdeme. Je to snad až ke konci. Počkej, tamhle je slepá, musíme doleva. Tam je to chyták. Tudy je správná cesta, když mě to pustí. Jo, tady budou špekulátoři a bejci. Tak, pojďte. Až budou koule na sesbírání, tak tam by měl být ten secret. Blbě se sbírá, protože nevíte, jestli jste ho sebrali, protože tam bude takový bordel. Tak. Koule, hele, ty beru. Prd. Tamhle? Ne, ještě dál. Tak, koule využijem za chvilku asi. Tady to ještě není. Ale pro sichry taky rozstřelím. Tak. Takových pavoučků, takový zástupy. Tamhle by to mělo být, ten secret. Tady je takových potvor. Je to ono, tamhle, já to rovnou rozstřelím. Sezbírám. Našel si tajné místo, probliklo to tam. Tady je strašný bordel a tady nesmím umřít. Víte co? Koule! Výborně. A je to ne. Není, protože ještě... No bejci. Bejci, nebejčete tolik. Tam ještě budou dva ty velký parchanti, nebo tři. Ono jich tam bude víc. Tak, bejk dole.
Slepice, pohodě, já už nevím, co mi můžete. Nic mi nemůžete. Tam mě ani nevidí. Tamhle jsou nějaký koule. Kosti, ty nemusím, ty mě odstrkávají dozadu. Tamhle už jsou vzadu. Čas na pařbu. Tak mi tady pustí ale pořádnou muziku na pařbu. Tak, jak ti chutnají granáty? Kolik vás tu je moc? Dobře, to chce koule. Jo, hele, konec hry, vidí to? Vidíte to? Jde to umří tady, jde to. Jo, to je potom secretu, dobrý. Vypadá to, že si tady budu hrát s pětkou asi. Ty varo, jenom ten raketomet, já se těším, až bude, jak bude vypadat v té čtyřce, protože jsem viděl, že se budou dát normálně. Dobře, tohle chce kouly. Tohle chce kouly. Pár koulí. Normálně půjde střílet více raket. Jak jsme na tom? Tady chrát ty koule. Nevidím. Chlapci, chlapci, klid. Ty taky. Raketomet se bude hodit. No jo, pojď mi, pojď mi, pojď mi. Trošku klídek, jo? Uklidníme to. Dobrý, zvládáme. Koule máme, je to dobrý. Kosti už jdou. Ještě tady jsou dva pánové na holení. Ježíš, nechceš autogram? Tady trošku lítám, ale je v pohodě. Já jsem trošku rozlítanej. Tamhle další. V klidu. Tak, poslední rakety. Koule. Koule. Tak, pojďte. Já už to rašnu. Už jsem tam. Jsem tady. Jsem tu. Tak, jdem na to. Jdem na to. Hele, je mi jasný, že musíme pro ten jetpack, teda jas taky, ale je mi jasný, že... Hele, tady ho mám. Kdybych to hrál na větší obtížnost, tak by to bylo rozhodně těžší. I kdybych to hrál na lehkou, tak bych tohle kolo nedal tak rychle jako teď, jo, 15 minut, to je směšný. Potřebuju, chlapče, aby se s nám zakousnul do červa,
Na rozdíl od mého prvního Let's Play průchodu vím, jak s tebou naložit. Potvoro obrovská. Co bych po tobě střílel koulema teď, co? Mapisko. Ale granát, tohle se hodí. A ti dám ty šmejde rovnou. Pojď. 23 koulí. Vydržím ve vzduchu fakt dlouho. Počkej, to mi chce říct, že tě zabiju, aniž bych do té musel vrazit ty tyče. To už je moc jednoduchý, ne? Prd, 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 prd. Dobře, tak to vezmeme trošičku jinak. Já nemůžu lítat. Granáty. Nemám koule mimochodem, jo? Koule ale by se hodily. Už si nabíjí. Hele, potvoro. Nechceš se zakousnout? Počkej, to nemá cenu přece do tebe teďko střílet. Potřebuju ten klacek, tady ten kovovej. Teď bych chtěl rád vrazil do zet, ale ono to moc nepůjde. Tak hele, už jde mimo. Teď by se mohl začít prát s tím červem, co? Ať to pěkně stihneme. Tak, moment. Má ho tam. To znělo blbě, ale má ho tam. Šup, další klacek. Stihneme druhej. Mohli bychom. Stihneme druhej. Samý vrtulník, ty varo, já přes tebe nic nevidím pomalu. No a to musí být hotovo už. A je to čau. Sam's coming over to play, and by play, I mean kill him. Why, yes. As a matter of fact, I am. Moon, my... huh? I gotta get to that time lock right now. I'll see you in 3000 BC, mental. You motherfucker!
je to tady! Nejlepší písnička, kterou musím přeskočit. Neměla by být, nemělo by to být to autorský práva na to, aby neměli skočit, ale já vám tady chci říct nějaký věcičky. Mě by teda strašně zajímalo, jak, co bude mít za příběh ta čtyřka. Ta čtyřka se má odehrávat ještě před trojkou. Trojka se odehrává před first encounter a second encounter. Dvojka to je nějak úplně někde mimo, ta nevím, jak zapadá do příběhu, to si musím něco načíst. No a ta čtyřka, Planet BDS, je to planeta Země? Je to jiná planeta? To se rozvíme v srpnu, doufám. Každopádně, došli jsme na konec Siriusema. A moment. Jo. Levým tlačítkem se to přeskakuje. Každopádně, když dáme bonusy, kde to je? Medaile, tak máme, tady mám nějaký achievementy. Tady. Decipher Al Egyptian Text, to jsme měli minulé. A nějakým tom předchozím kole ještě jsme získali za ty všechny. Tady. Vista je za tu sniperku tam na tom oblouku jedno. A někde tady je achievement s truhličkou. A ten je za všechny secrety. Ovšem, pokud jsem koukal do... tady. Look at... Je to secret. Najdi 50 secretů v singlu. Jo, takhle. 50, ale můžete klidně najít jeden na ten samý, jako já 50krát a ona vám to dá taky. Tak to jsem myslel... Tady. Najdi všechny secrety v singlu. Tak to je, tohle jsme dostali. Nevadí. Každopádně, je tady nějaký ten... Christmas stromek, no to nejde, protože nejsou Vánoce. Survival nějaký, ale oni tady nejsou achievementy na... Myslím, že tu nejsou achievementy na DLCčko. Takže já si nejsem jistý, jestli je potřeba to DLCčko dělat. Jo, jako rád bych ho natočil taky na všechny secrety, ale nevím, jestli to stihnu. Jestli budu mít na to čas. Chuť by nejspíš byla, ale čas nevím. Takhle jsem už obětoval dva večery, když jsem mohl točit třeba Minecraft nebo Tomb Raidera. Tak, ale zase toho Siriusema jsem prostě chtěl. Už jsem ho chtěl dřív takhle natočit. Chci to ještě zkusit na tu těžkou, ale to třeba až po té 40 třeba za rok. A jo, Siriusem 3 je jedna z mých nejoblíbenějších her, protože Siriusem samotný je jedna z mých nejoblíbenějších sérií herních. A jak jsem říkal v průběhu téhle série, strašně se těším na tu čtyřku a jsem na to zvědavej. Podle videí to vypadá superově. Co se grafiky týče, tak ta je o něco lepší, jak tady ve trojce, ale když se kouknete na to, co já hraju za hry, tak nebo co točím za hry, tak mě grafika v podstatě nevím, jako nějak extra netankuje. Jo, mě se já nevím, když vyšel Fallout 4, tenkrát to Agrolus točil, tak všichni držkovali na tu grafiku. Já nevím, co na to držkujete, mně se to líbí, mně to připadá super. Mně se líbí grafika Gothica jedničky. Já jsem prostě trošku jinde. No nic, nebudu to dál okecávat, takže to máme celý projitý. Já mám tady ještě napsaný papír jeden na DLCčko, to jsem si stihnul, tam je 8 secretů, takže nějaký příští večer zkusím ještě dopsat si ten zbytek. Ty další dvě kola a pro vás to třeba ani nebude nějaká velká mezera. Třeba hned příští díl bude z DLCčka. Ale uvidíme, jak se k tomu budu mít, jak se k tomu dostanu, jak bude prostor. No a ode mě je to pro tuto chvíli vše. Díky za zhlédnutí, doufám, že se vám tato série líbila. Jak jsem říkal v úvodu, jo, hrál jsem to na lehkou. Já si nepotřeboval tady nic dokazovat, chtěl jsem prostě jenom ty secrety. Duma jsem si taky potom prošel třeba na nejjednodušší, abych si mohl získat secrety. No a pokud chcete vidět Siriusema 3 na těžkou obtížnost, tak se koukněte na moji původní sérii. Jasně, je 8 let stará, můj komentář není úplně kdo ví jaký, kvalita zvuku je taky trošku jinde, ale co chcete 8 let. Navíc tam uvidíte třeba můj ksicht, mladej nebo holenej.
Jo. A ještě to není ve Full HDčku, protože tenkrát jsem točil 720p, ale možná ty poslední díly, ale nejsem si jistý. Každopádně, dost bylo keců, díky za zhlídnutí, čus bus a čágo bágo příštích videí.